Kůrovcová kalamita na Vysočině nabrala rozměru apokalypsy. Vlastníkům nestátních lesů hrozí kolaps, protože dřívího napadeného lýkožroutem je takové množství, že nejsou schopni jej prodat. Proto se vlastníci lesů rozhodli obrátit žádostí o pomoc na vládu České republiky a také na parlament. A se mnou ve studiu už teď František Kučera, předseda SVOLU, tedy Sdružení vlastníků obecních lesů. Dobrý den. Dobrý den a musím dodat ještě soukromých lesů. A soukromých lesů. Pane Kučero, podle odborníků se jedná o největší kůrovcovou kalamitu od dob Marie Terezie. Je skutečně ten rozsah té kůrovcové kalamity v České republice a na Vysočině tak obrovský? Ano, je tomu skutečně tak. Tady veřejnost si myslí, že ta kůrovcová kalamita tady začala v loňském roce, v roce 2018, ale ono to není tak úplně pravda, to má hlubší kořeny. Ta kůrovcová kalamita začala už někdy v roce 2014-15, kdy na severní Moravě začalo hromadné chřadnutí smrku a ten smrk samozřejmě, jak byl oslaben, tak ho postupně napadal kůrovec a vlastně od toho roku 2015 do dneška je vlastně severní Morava celá zdecimovaná kůrovcem. Bohužel na té severní Moravě začátky likvidace té kůrovcové kalamity nebyly tak rychlé, jak byly potřeba. Jaká je konkrétní situace u nás na Vysočině? No, nejvíc postižený lokalitou nebo krajem po té severní Moravě je právě Vysočina. Je to díky tomu, že je tady velký podíl smrku samozřejmě. Problém Vysočiny je také to, že jsou tady tisíce a tisíce drobných vlastníků lesů, kteří v té současné situaci, kdy nejsou schopni svoje dřevo prodat, tak jsou před ekonomickým krachem, tudíž oni také nestačí zpracovávat tu kalamitu, takže Vysočina je po té severní Moravě nejvíce postižena. Zůstaneme chvíli ještě u těch ekonomických dopadů na vlastníky lesů. Ta situace je natolik závažná, že oni nejenom, že nemohou prodat dříví, ale vlastně nemají nebo negenerují ani prostředky na obnovu lesa, na zalesňování. Je to tak, když tomu uvedu pár základních čísel. Ještě před rokem se prodávala ta smrková kulatina za metr krychlový kolem 2000-2200. Dneska napadená kůrovcová kalamita se prodává pod 1000 korun, pohybuje se ceny kolem 800-900 korun. Na vláknina druhý nejrozšířenější sortiment se prodával před rokem za 1100 korun metr krychlový, dneska 500 korun. A přitom výrobní náklady na jeden metr krychlový dřeva se pohybují kolem 400 korun. Takže když se ten soukromý vlastník, který sám třeba nemá kapacitu, nechá to dřevo vytěžit, tak zaplatí 400 korun, má tam třeba převahu vlákniny, ale protože ty soukromí vlastníci trvale neobchodují se dřevem, nemají trvalé vazby na odběratele, tak pro ně je dneska prakticky nemožné to dřevo prodat. Takže oni, když ho vytěží, tak to dřevo leží na kraji lesa, někde u cesty, a když jdete Vysočinou, tak to každý z nás vidí, že všude jsou hromady neodvezeného dřeva. Když se vrátíme zpátky ke vzniku té kalamity, proč tedy ta situace je natolik vážná, proč došlo k takovému rozšíření kůrovce? Ten základní impuls kůrovcové kalamity je sucho. Od roku 2015 je tady pod limitem srážek, jsou to suché roky, samozřejmě klesla hladina spodní vody, ten kořenový systém povrchový u smrku nedosáhne na tu spodní hladinu vody a ten smrk zasychá a tím pádem je atraktivní pro toho kůrovce. A pokud nedojde k včasnému zpracování, tak ten kůrovec se šíří a za loňský rok, kdy bylo extrémní sucho, extrémně teplé počasí, normálně třeba ta gradace toho kůrovce, ten vývoj probíhal třeba jednou za rok, v loňském roce to bylo 3 pokolení kůrovce, takže to šíření je strašným způsobem, strašně rychle probíhá. Dá se to dříví ještě vůbec dneska prodat, dá se zlikvidovat, tak aby se to napadené dřevo z těch lesů okamžitě odvezlo? Zlikvidovat se samozřejmě dá, ale když to srovnám v rámci celé České republiky, běžné roční těžby v České republice se pohybovaly kolem 17-18 milionů metrů krychlových. Letos jenom toho zpracovaného kůrovcového dřeva bylo asi 13 milionů, plus k tomu kalamitní dřevo třeba z Větrné, takže letos za loňský rok se odhaduje, že bylo vytěženo a zpracováno asi 22 až 23 milionů metrů krychlových dřeva a uvědomme si, že ta kalamita kůrovcová není jenom v České republice, ale na Slovensku, ale je i v Rakousku, v Bavorsku, v severní Itálii, v Polsku. Takže ta střední Evropa, která má omezené kapacity na zpracování dřeva, je přesycena dřevem, tudíž to dřevo tady zpracovat nejde, takže hledáme nějaké jiné odbytiště.
Vy jste mluvil o jiných odbytištích, ale také se hledají jiné způsoby využívání dřeva než třeba ve stavebnictví a není vyloučeno, že dojde i k energetickému využití té kulatiny. Ta věc je v jednání, protože probíhají pravidelné kulaté stoly u pana ministra zemědělství, který se pravidelně účastním, tak i tam byla otevřena ta otázka, že by se tady měnila energetická vyhláška a že by bylo povoleno štěpkovat a pálit dřevo, které je silnější než 7 cm, což dneska je limit z toho štěpkování dřeva. Prozraďte, pane předsedo, hrozí nám tedy skutečně zánik českých lesů v takové podobě a v takové dřevní skladbě, jak ho dnes známe? No, říká se, nebo obecně odhad je, že v současné době je napadena asi 1/3 lesů v celé České republice. Já si myslím, že každý občan, který jede krajinou a vidí, že vlastně ty malé lesíky v polích už jsou celé hnědé, ty zanikají, ty mizí. A některé ty lokality tady na Vysočině, jako je Třepícko a některé další, tam vlastně lesy mizí, vznikají desítek hektarů, možná 100 hektarů velké holiny. Bude se tedy zalesňovat jiným druhem dřevin, než je smrk? Tak samozřejmě, zalesňováním jinými dřevinami je podporováno dotačními tituly Ministerstva zemědělství. Je to zalesňování takzvanými melioračními zpevňujícími dřevinami, kterých se snažíme vysazovat kolem 30-35%. Nejsou vhodné do všech lokalit, samozřejmě musíme uvažovat podle nadmořské výšky. Ten smrk je třeba vhodný v nadmořských výškách na kolem 700-800 metrů. V těch nižších polohách se každý rozumný vlastník lesa snaží dávat jiné dřeviny. Pane předsedo, díky za návštěvu nás ve studiu. Tolik tedy František Kučera, předseda Sdružení vlastníků obecních a soukromých lesů.